Čau, já jsem Seneček 11, Gamekeeper CZT a já vás vítám u dalšího random vlogu. Ano, dneska na tenhle random vlog nepoužívám ani přesádkovou čočku, ani ten Road Smart Love, protože se mi upřímně nechtělo to nějak nandávat. A ono, než to člověk sem nandá, tak prostě se mi to teď upřímně nechtělo, takže to mám jenom takhle. A tak jsem zvědavý, jestli když teda jsem si řekl, že to nebudu jak dlouho nandávat, tak jestli se mi povede udělat tenhle random vlog nějaký kratší. Uvidíme. Každopádně v první řadě, co bych chtěl říct v tomhletom random vlogu, je proč teďko nebyly nějakou dobu, teďko pár dní zase random vlogy, tak je to hlavně z toho důvodu, že vlastně ve středu, myslím, že poslední random vlog byl v pondělí, kecám, v neděli, když jsem se vracel z Four Fans vlastně, že jo. Já mám pocit, že jo, že prostě když jsem se vracel z Four Fans, takže byl tenhle, že byl poslední random vlog. No, takže potom jsem měl takový odpočinkový pondělí, úterý a potom jako další ve středu jsem si konečně mohl vyzvednout řidičák, takže ano, konečně sláva, už mám opravdu řidičák, takže bomba, je to prostě úplně super, že to konečně mám, pořád nechápu, jak je to možné, že najednou prostě se úplně stalo, že vlastně mám řidičák prostě, protože mít řidičák, prostě to jsem chtěl mít už od toho, když jsem byl prostě jako malej, vždycky jsem chtěl mít řidičák, prostě jezdit, moc jezdit s autem a tak. Takže bomba, že už konečně ten moment nastal. Každopádně, důvod, proč jsem nenatočil random vlog, tak je hlavně z toho důvodu, že jsem si říkal původně, že natočím nějaký buď random vlog, anebo už třeba i autolog z auta, ale ve středu to nevyšlo, protože jsem sice se jel projet, ale to bylo fakt jenom krátký, a musím se prostě seznámit trošku s tím autem, s kterým jezdím, protože je to přece trochu něco jiného. Takže jsem to ani nějak ten den nenatáčel. Potom co se týká, protože to chci, abych jel někam trochu dál, až bych to prostě natáčel, abych nejezdil jenom někde kolem prostě. Potom ve čtvrtek jsem si říkal, tak by to třeba šlo, jenomže za prvý byla už celkem brzo tma zase a měl jsem prostě odpoledku, už bylo celkem pozdě, takže potom jsem do toho taky nešel, už jsem byl i unavený, tak jsem je zase nechtěl, takže jsem nenatočil vůbec tadyhle ty dny žádný random vlog nebo tak. A ještě jednu věc, co chci taky vysvětlit, důvod, proč teď nějaký jeden den nebylo video, teď nevím, co to bylo za den, jestli to bylo předevčírem, myslím, že to bylo předevčírem, tak to je z toho důvodu, že já teď už začínám uploadovat videa a budu se to tak snažit dělat pravidelně, prostě vždycky u každého let's play normálního a klasických videí, nějakých větších jako vlogů a tak, a třeba nevím, Asku, Syncastu a tak, že budu, jak už jsem říkal v jednom, myslím, že nějakým předchozím, já teď nevím, jak se jmenuje přesně ten random, prostě v jednom randomu jsem to říkal, a ten random vlog, tam jsem říkal, že budu upscalovat Full HD 60 fps videa do 4K 60 fps videa. To z toho důvodu, že prostě se díky tomu získá mnohem vyšší bitrate, protože nahrávací karta moje umí nahrávat až 60 megabitů a já když to normálně i v téhle kvalitě nahraju, i kdybych to v té kvalitě vyrenderoval ve Full HD a dal bych to na YouTube, tak potom by to bylo prostě maximálně v bitrateu 12 megabitů, jo? Takže spousta kvality by se ztratila. A já jsem si řekl, že to zkusím dělat jinak, prostě přes to 4Kčko a když to upscalenu do 4Kčka, tak sice víc pixelů se tím nezíská samozřejmě, protože nemůžu prostě tam získat jaksi pár pixelů, sice jsou nějaký efekty na to, že to dopočítá ty pixely, ale to je hodně náročný. Každopádně prostě tohleto jsem si řekl takhle, že to budu dělat hlavně kvůli bitrateu, protože 4Kčko může mít ten bitrate až 68 megabitů, což je úplně prostě nárůst jak svině, že jo. Takže prostě ta kvalita je úplně něco jiného, prostě je to úplně na mnohem vyšším levelu. A tak jsem si řekl, že to takhle budu dělat teďkon, protože vzhledem k tomu, že mám teďkon fakt dobrý net, mám ten dvojí, že jo, 300/30 megabitů, což je úplně bomba, takže mám toho zhruba za nějakých 100 minut, ne kecám za 100 minut, já teď jsem to teď nepočítal, ale jestli mezi, teď nevím, jak přesně dlouho, že to trvá, ale jsem to totiž nikdy neměřil, protože jsem to vždycky nechal uploadovat, nastavil jsem tam, že se to pak má vypnout a to je všechno, jo, takže vlastně nevím, jak dlouho se to uploadovalo, ale to jsem to někdy počítal, tak by se to mělo cca půl hodiny, teda půl hodiny, cca hodinu uploadovat. A ono ty videa takhle zabírají celkem dost místa, protože zabírá třeba 20 GB jedno video, takže upload je o dost delší. Kvůli tomu ale zase, že mám rychlejší net, tak se to tak nějak jako vyvážilo, ale zase to video není, protože net mám vlastně jakoby o polovinu rychlejší, měl jsem 20, že jo, teď mám 30 upload megabitů.
No ale video není jenom o polovinu větší jako tou svojí velikostí, ale to video je větší prostě asi 4x tolik. Takže jako s tím místem jsem zvědavý, jak to dopadne, ale prostě pak si pravděpodobně koupím nějaký velký hard disk. Už mám jeden i vybraný, je to takový dělaný jako na archivy, takže nebude nějak extra rychlý, ale prostě bude to jenom na to, že tam vždycky hodím ty vyrenderovaný videa už a bude to no. Je to myslím 8 teda, což je asi největší vůbec disk, co jsem viděl prodávat normálně. Možná jsou i větší, ale normálně, jako myslím, dostupně pro normální uživatele. Tak myslím, že to je 8 tera a prostě za tu cenu to je hodně dobrý, je to snad i co jsem se tak díval, disk s nejlepším poměrem cena, kapacita. Takže já si myslím, že to bude dobrý a s tím, že to je i nějaký takový archivační, je dělaný i na 24/7, myslím, že takže by měl být prostě i výdržnej, protože zase nechci koupit nějaký úplný prostě krám, který by za chvilku odešel. Takže s tímhletím diskem by snad neměl být problém, tak uvidíme. Uvidíme, zatím nad tím docela pak uvažu. Ještě jako hned nemusím, protože teď ještě nějaký místo mám, jo, ale prostě potom nějak později. Uvidíme, jestli bych bral tenhle, nebo jestli bych bral zrovna nějaký ještě třeba jiný. Uvidíme. To se nějak ještě nějak jako zamyslím nad tím. Takže to se uvidí. Každopádně, můj plán na dnešek je takový, že určitě chci něco natočit, protože teď se mi vlastně zúžila zásoba. Jo, počkat, já přeskakuju z témata k tématu. Nejdřív dopovím, než začnu říkat, co budu dělat dneska, tak dopovím k tomu 4Kčku. A to, proč nebylo to video? To přeskákal úplně, no nic. Takže proč nebylo to video ten jeden den? Tak ono to 4Kčko, prostě jak je to upscalenutý do toho 4Kčka, tak ono se to hrozně dlouho zpracovává. A když říkám hrozně dlouho, tak je to fakt hrozně dlouho. To jste mohli odstřenout i podle jednoho statusu na Facebooku, to jsem dával na GameGeek.cz stránce. Jako, musím říct, že prostě to je jako docela šílený s tím, jak dlouho to trvá, protože si vemte, že normálně se vám to video taky celkem dlouho zpracovává, ale není to tak hrozný. To 4K 60 fps se zpracovává fakt mega dlouho a já jsem uploadl video, myslím ráno, jo, nechal jsem to přes noc renderovat, ráno jsem to dal uploadovat, to bylo myslím, který den to mohlo být, to mohla být jak středa asi, já myslím, že to byla středa, jasně, ne, to by nevycházet, jo, vychází to, středa, a to jsem měl, ve středu jsem měl uploadnout to video a ráno jsem ho dal uploadovat. Večer, co jsem přišel, tak pořád tam byla k dispozici jenom kvalita 360p. Tak jsem teda čekal, pak už tam teda bylo Full HD 60fps, ještě později večer, ale pořád tam nebylo 4Kčko. To jsem říkal aspoň před půlnocí, abych to viděl. No jenomže ne, protože bylo po půlnoci a pořád to ještě nebylo ve 4Kčku k dispozici, pořád jenom Full HD 60fps. Ráno jsem to čekal a myslím, že taky ne. Pak nevím, v kolik hodin to mohlo tam být k dispozici, ale prostě až jsem přišel, protože jsem měl díl odpoledku, tak jsem to nečekoval potom ve škole už, ale až jsem přišel prostě, tak pak už teda tam ta kvalita k dispozici byla, tak jsem to nějak zveřejnil a tím pádem právě v ten den, v tu středu, nebylo žádný video, vlastně ani random vlog. Každopádně díky tomu, že jsem vlastně to video nemohl zveřejnit ten den, ale normálně jsem upravil ten den video na další den, tak tím pádem vyšlo, že mám jakoby videa 2 dny dopředu, že vždycky. A tak to teď budu dělat právě kvůli tomu zpracovávání, aby se to stíhalo. Ale pro můj čas to vyjde jakoby úplně na stejno, protože jestli budu každý den upravovat video na ten další den, nebo na ten až potom, to už je jako jedno. Akorát ten jeden den nebylo video, ale díky tomu se to vlastně tím získalo takhle jakože 2 dny dopředu. Takže vlastně tím pádem to vychází tak, že prostě dneska je nějaký video, co se prostě zveřejní, to je vlastně video, co jsem upravoval předevčírem. Co jsem včera upravoval video, tak to bude zítra. A co dneska upravím video, tak bude pozítří. A takhle nějak to teďkon bude fungovat, uvidíme. A zase mi začínají mrznout prsty, tyjo. Mi zase úplně zmrzlí prsty. A nic, každopádně uvidíme. A já si myslím, že to takhle nějak půjde dělat prostě. A že to snad bude dobrý, tyjo. Ale fakt mi mrznou prsty, já si snad radši vezmu rukavice, protože nechci zase mít úplně zmrzlý ruce. What? Kde jsou rukavice? Já se zase chvilku hodím do kapsy. Easy. Dobrý. A nevím, jestli mě slyšíte, ale každopádně rukavice. Bez těch bych to nedal, mám je v druhé kapce. Zase by mě zajímalo, jak mě teď tam moc slyšíte. Ale jo, teoreticky byste měli.
Mrznou mi ruce. Tak, sláva. Sláva, už si nandávám. Dobré. Tak. Už jdu zpátky k vám. Už vás beru. To nemuselo by. Dobré, pohoda. OK, už mám konečně rukavice. Už mi fakt mrzly ty ruce, takže to fakt nešlo. No, každopádně teda chci říct ještě věci, co se týká, to jsem už řekl teda, proč nebylo video, jak to teď budu dělat s tím 4Kčkem. Říkám, pro mě časově to vyjde stejně a mělo by to být bez problémů tohleto, takže to bude prostě pohoda. A co jsem chtěl ještě říct, tak dneska plánuji určitě něco natáčet, protože vlastně musím mít jakoby dneska předtočený video už na pozítří. Maximálně v tom to může být trošku komplikace, ale jakoby v podstatě není, jo, protože říkám, ono se to šouplo tím, že jsem jeden den nevydal video, takže to vlastně vyjde úplně jakoby na stejno pro mě časově. Takže dneska určitě chci natočit nějaký videa, uvidíme, jak to stihnu, ale pár videí bych chtěl natočit. Potom, co jsem chtěl dneska ještě udělat, tak se projet, ale nevím, jak se to stihne, takže uvidíme, ale to bych chtěl nějak dřív, než bude tma. Uvidíme, jestli z toho třeba už něco natočím. To ještě nic neslibuju, uvidíme, kdy to bude. Jestli bych třeba natočil random walk, nebo jestli bych natočil už třeba nějaký autolog, ale ty autology chci dělat trošku víc takový speciálnější. Takže uvidíme. Ještě nevím úplně, jak to bude probíhat. Si musíme rozvrhnout. A potom bych chtěl taky tadyhle v tomhletom lese natáčet ty forest logy. Předem říkám, nejsou to forest vlogy, ale forest logy. Auto, taky to nejsou autovlogy, ale autology a forestlogy. Bez Včka prostě, jo. Můžeme to taky pracovně nazvat jako A-log a F-log, jo. Ale to by potom nikdo, kdo by to nevěděl, tak by nevěděl, co to znamená. Takže to spíš budu nazývat celým názvem. Prostě forestlog, autolog. A já si myslím, že to takhle bude dobrý. A ty forestlogy prostě by byly rozdíl mezi randomlogem a forestlogem, protože dost lidí pak říká, že randomlogy mají být krátký, že třeba nemám používat ty předsádkový čočky a takovýhle věcičky. Takže jsem vlastně mohl říct aspoň zadní kameru, když to bych, no to je jedno, jsem to prostě dneska vzal přední. No takže rozdíl mezi tím forestlogem, forestlog bude v podstatě to stejný, jako natáčím do teďka. S tím, že občas to klidně můžu vzít kamerou, nebo já nevím, GoPro kamerou, prostě něčím, čímkoliv můžu třeba i zvlášť nahrávat zvuk přes Rode SmartLav jako iPhonem a k tomu si vzít třeba GoPro kameru, kterou to nahraju, ten obraz a pak to třeba jenom nějak lehce zedituju, to se pak ještě uvidí, no. Můžu to i zeditovat třeba na iPhoneu, to by se vidělo, ale prostě to podle toho, jak budu mít ten čas třeba, nebo tak, můžu si to dát klidně někdy na stativ. Možná si někdy koupím takový ten stativ, co se, já teď nevím, jak se to jmenuje, ale je to takový speciální, že se to dá třeba obmotat kolem sloupu nebo stromu. Takže třeba kolem stromu bych to mohl krásně obmotat a přidělat na to třeba, já nevím, GoPro kameru nebo iPhone třeba s tou předsádkovou čočkou nebo něčím. Jo, takže něco takovýhleho, možná spíš třeba GoPro a mít se SmartLavem iPhone v kapse a ten SmartLav připnutý, abych měl dobrý zvuk, když bych byl o to třeba dál nebo tak. Ty vole. Jsem se lekl. OK. Taký infarkt, ty vole. Do prdele. OK. Tak jo, tak se viděli moji šebou reakci. Si vem to jadu takhle, jenom moje pohodička, víte co? Jdeme se někde poblíž majitel. No dobrý. Možná zaběhli z té cesty. Hele. OK, tak nás hezky předušili. No nic, takže nevím, kde jsem skončil, ale říkal jsem jo, o tom, že si tam třeba připnu tu GoPro kameru nebo něco a budu mít spíš v kapse třeba iPhone a použít na ten SmartLav, protože jak budu dál od toho, tak by nebyl takový dobrý zvuk, navíc GoPro nemá moc dobrý zvuk, takže asi tak. To se uvidí, jak tohle to bude, ale prostě ty forestlogy plánuju a s tím, že random vlogy bych dělal spíš mimo les. Pravděpodobně prostě forestlogy by byly vždycky v lese. Nebude asi pravidlo, že by to muselo být jenom v tomhle, občas by to třeba bylo i v jiném, to by se vidělo, ale každopádně forestlogy by byly logicky v lese. Random logy, ty by byly odkaďkoliv, spíš kratší, třeba z toho mostu někdy, nebo tak. To by se vidělo a ty by byly spíš bez tý maximálně s tou předsádkovou čočkou, ale to by bylo asi tak všechno. A
co se týká toho forest logu, tak tam bych spíš používal víc nějaký do příslušenství. Třeba bych to někdy vzal i selfie tyčí a takovýhle. To by se vidělo. No a ty autology, tam by to určitě chtělo nějakou tu akční kameru. Možná, že bych tam někdy dal i dvě kamery. Jakože bych třeba jednou kamerou dal jako na sebe pohled, jednu bych třeba dal pohled jakoby jak jedu. Něco takovýhleho. Uvažoval jsem, jestli si mám koupit GoPro, protože tu, co jsem teď používal různě, tak mám půjčenou prostě občas. A nevím přesně úplně z několika důvodů, takže tady ten run walk se koukám protáhne, no nevadí. Teď zase pár dní nebyl, tak se to protáhne, nevadí. Každopádně, za první mě studí prsty. Au. I přes ty rukavice, ano, přesně tak, no nevadí. Každopádně, to vezmu radši takhle, abych vám nějak nezakryval mikrák náhodou, radši. Kdo vidí. Tak, každopádně, co jsem teda chtěl říct v tomhle randomu, který z té věcičce. A docela blbě se mluví s tou rukou, jak to mrzne. Ach jo, na nic. Na nic, dobrý, já to vezmu takhle jednou rukou, dobrý. Takže, co jsem teda chtěl říct, tak je ohledně toho, že jsem uvažoval, jestli si vzít GoPro nebo ne. Jako koupit, ale nevím úplně, protože zaprvé je to dost drahý. Pokud bych chtěl teda, a co, když už bych bral GoPro, tak bych určitě bral Hero 4, buď Black nebo Silver, ona zase je jako kvalitní, co se týká i třeba nočního nahrávání a takovýhle, jenomže prostě zaprvé ta cena, za další prostě, nevím úplně i kvůli tomu, že teď celkově hodně jdou dolů akcie GoPro, ne že bych jako akcie prostě chtěl koupit, ale možná, že by to k tomu byla i dobrá příležitost, když to dolů. Protože to pravděpodobně předpokládám, spíš půjde pak někdy nahoru. Možná to někdo koupí třeba, nevím, každopádně, no to jedno, každopádně. Jsem chtěl říct, že prostě nevím, protože teď prej celkové prodeje GoPro šly dolů a všechno, takže úplně nevím, jak to bude dál s GoPro, jestli třeba buď budou muset snížit ceny, aby to víc lidí koupili, protože mají prostě fakt velkou konkurenci od různých levnějších firem a tak. Že oni s tím sice přišli na trh, ale prostě mají vyšší ty ceny, takhle sice třeba se GoPro používají v podstatě jenom GoPro na takový ty profesionálnější, buď třeba sporty, je to hodně sponzorovaný třeba a takovýhle, takže jako tam se používají GoPro hodně, ale většinou si lidi koupí třeba spíš ty levnější, protože prostě je to levnější a třeba ty kvality jsou podobný hodně, jo. Takže jako uvažoval jsem o nějaký takový levnější spíš, ale ještě uvidíme, ještě si to nějak nechám projít hlavou. Připomněl nějaký vajny a takovýhle, nechám si to projít, no to jedno. OK, každopádně. Asi je to plus minus všechno. Uvidíme, jestli tadyhle ten den ještě přinesu nějaký videjko třeba z auta. Kdyby to byl random vlog, tak bych to určitě přinesl dneska, kdyby to byl autolog, tak nevím, to bude možná spíš jako plnohodnotný video, to nevím. Já nevím, jak to bude tohleto ještě. Spíš to se asi uvidí podle toho, jak se to bude stíhat, jestli to budu nějak víc editovat nebo tak, ale každopádně dneska určitě chci i něco natočit, protože jinak bych neměl vlastně dneska co upravit. Respektive měl, ale to je jedno video, který bych dneska nestihl upravit, takže pravděpodobně teda. Takže spíš chci dneska něco víc natočit, potom se vrhnout i trochu do té úpravy a pak možná i něco udělat na tom druhém videjku, uvidíme, ale rozhodně bych se chtěl i aspoň chvilku projet. Tak uvidíme, jak se to stihne. No jo, ale já myslím, že už to teda bude všechno pro tenhle ten random vlog. Jasně, bude to všechno, určitě, to mi věříte velmi, že jo. Ještě když se podíváte dolů na tu čáru, skválně kolik tam zbývá teď času, jak to znám, tak ještě hodně. Zvlášť kvůli tomu, že jsem se teď vzpomněl ještě na jednu věc, ohledně For Fans, protože mám pocit, že jsem to úplně neskrnul všechno úplně dobře v tom jednom random vlogu, co jsem dělal přímo tou cestou prostě odtamať. Protože sice to byly čerství ty věci všechny z toho For Fans, ale prostě byl jsem fakt hodně unavený, takže jsem zase jako úplně nevěděl, co říkám a tak teda. Neříkám, že to vždycky úplně vím i normálně, když jsem vyspalý, no to jedno. Každopádně celkově tu akci chci ještě jenom tak zhodnotit, takže prostě jsem si to fakt užil. Sice tam byl třeba problém s organizací v tu sobotu, co se týká hlavně té afterparty a tak, protože jsme tam čekali trochu díl, ale zase chápu, že tam vznikly trošku komplikace ohledně toho, že to nebylo nakonec tam, kde to mělo být původně prostě. Takže jako chápu, ale spíš třeba, že si říkám, že tam mohli něco vyhlásit,
jakoby, a že to bude za hodinu nebo tak, protože za hodinu později, protože jakoby nikdo netušil, co se děje, na co se čeká. Vždycky za někým přišel, zeptal jsem se, jako jestli má nějaký info. Nikdo, já jsem vždycky si říkal, OK, určitě jsem jediný, kdo nemá info. On neměl, teď tady poběží možná pes, no nic, ale on tady to info neměl, o tom nikdo, no nevadí, každopádně jinak v celkovým prostě výsledku jsem si to fakt užil, tu akci, potkal jsem fakt mega moc, nebo společně s Mikey Dan se potkali fakt mega moc velkou část z vás a bylo to fajn prostě, jak jsem říkal, tak co se týká podpisu a těchto věcí a fotek, tak to jako, to bylo fakt mega moc. Víc než na kterýkoliv jiný akci a víc než snad, když se čtu všechny jak kterýkoliv akce, co jsme byli na nich předtím. Takže opravdu jako fakt jsme si to užili hodně, tuhle tu akci, a bylo to hodně mega. Jo, asi tak. A rozhodně bych chtěl jít i na další ročník, jestli teda bude další ročník a jestli ten další ročník na něj budu pozván jako host, jakože doufám, že jo. Každopádně zvlášť jako host prostě, protože to byla první akce vlastně, na který jsem byl jako host. A prostě když jste host, tak to vidíte úplně z jiného pohledu, než když jste tam jako divák normálně, protože za první můžete do backstage, prostě můžete pokecat s kým chcete, když má ten člověk zrovna volno. A navíc to prostě ten program, to je taky celkem jako jakoby i nová zkušenost celkově, protože když si to tak vezmete, tak je to přece jenom trošku něco jiného, když mluvíte prostě na pódiu, kde je spousta lidí třeba, kde tam sedí nebo tak, a nebo když mluvíte do kamery. Prostě vidíte přímo tu interakci těch lidí na to a jejich reakce a takovýhle, takže je to prostě něco jiného, jo, a takže to musím říct, že to prostě byla velká celková zkušenost, ale myslím si, že jsme se s tím poradili celkem dobře, fakt nevím, kolik tam mohlo to sledovat lidí, ale prostě asi hodně a prostě vím moc dobře, že kdybych tam vystoupil prostě před 2 rokama, možná, že i před rokem třeba, nevím, tak prostě bych, nevím vůbec, jestli bych to dal, jako. Ale dneska prostě už je to jiný, no, už je to jiný. No nic, ale já už to pak nechci protahovat dál, protože už je to docela dlouhý, ale nevadí, znáte moje random vlogy, kdo to jakoby kritizuje, že prostě se mu nelíbí to, že to jsou takhle dlouhý ty random vlogy, tak ať to nesleduje, protože moje random vlogy asi jen tak kratší nebudou maximálně, až se to v podstatě přejmenuje na forest vlogy. A v podstatě potom to bude takový, jakože forest vlogy budou opravdu tady z toho lesa nebo z nějakého lesa. A byly by prostě občas editovaný, občas ne, jak by to vyšlo prostě, jo. Vlastně byl by to prostě můj formát, takže mi potom nikdo nemůže kecat do toho, jak to má být dlouhý, že by prostě tadyhle ten typ videí měl být kratší, že bych tam neměl používat to nebo to. Protože když to je prostě můj formát videí, který se sám vymyslím, tak tam můžu používat prostě cokoliv chci. A můžu klidně každý díl dělat jinak, můžu to klidně natočit normální kamerou. Úplně prostě je to na mě. Takže asi tak. A co se týká autologů, tak s tím to tak nějak už plánuju, ale chci to prostě udělat takový trošku víc jakoby na vyšším levelu možná, než prostě normální třeba ráno vlogy nebo tak. Takže uvidíme. Třeba i nějaký pohledy zvenku. Uvidíme. To se nechce překvapit. Rozhodně se o tom brzy dozvíte, buď nějaký info v nějakém randomu, anebo přímo potom se o tom dozvíte v tom v nějakém tom samotném videu, který prostě potom vyjde, takže to uvidíte přímo v tom videu, uvidíme. No nic, ale už se teda fakt loučím, když tak naleznete po popisku videa všechno důležité, jako je třeba Instagram, tam to jsou teď nový fotky nějaký z 4Fans, naleznete tam taky nějaký věci, jako je třeba ten Snapchat, webová stránka, facebooková stránka a tak dále, a tak dále, a tak dále. Dost se taky ptáte, kdy bude nějaký videjko s 4Fans, a jestli bude, tak ještě musím zčeknout pořádně ty záběry, protože jsem se k tomu pořádně nedostal, takže jestli z toho bude něco nějak dobře se stříhat, tak to udělám a potom byste mohli vidět na našem kanále archiv prostě z toho našeho programu. V podstatě jsme nenatáčeli nic jiného než ten náš program, protože na to vůbec nebyl čas a spíš jsme se věnovali vám, co jste tam byli přímo, což bylo mega moc z vás. OK, hele, tak už se ale fakt loučím, už nechci protahovat a čau, čau. Wow.